Dědo, ten život tak utíká. Já bych to potřebovala zpomalit. Zařiďte to. No tak prosím. musím tam zavolat. Zavolejte to. No, tak počkej, to číslo. To bude asi, to budou asi 3 nuly. Haha, já už to vím. 1, 2, 3. Tak. Ano? To jste vy tam nahoře? Jo? No tak, tady mám jednu kolegyni, ta potřebuje trošku zpomalit. Nestíhám to. No, běhá moc rychle. Co, souhlasí, udělají to nějak. No, Dědo, přemluvte je. Pro jo mě. tak, dobře. Můžu 5 000? No to je málo. No tak 10. Ještě to málo. Ježišmarja. No tak já přinesu 15. No dobře. Můžeme se na to spolehnout. No ježišmarja. To víš, že se na to může spolehnout. Jindřiško. To jsem ráda. Tak jo, dědo, děkuju. Prosím, rádo se stalo, dívenko. No. Ano, a to byl můj kouzelný dědeček.